Dobré odpoledne, slyšíte nás? Vítám vás u dalšího hangoutu a doufám, že se všichni dobře slyšíme. Aplikace DataAll je jedna z Mercadových aplikací v Mercado Store a pracuje s daty o vaší inzerci, které získává z různých zdrojů. O tom, jak s daty a vůbec s celou aplikací pracovat, bude dneska mluvit Jirka Guňka, kterému tímto předávám slovo. A přeji vám pěkný zážitek. Ještě doplním, že během celého webináře nám můžete pokládat otázky, ať už do chatu právě tady na Hangout, nebo třeba na YouTube, pokud nás sledujete přes YouTube. A my je buď v průběhu, nebo až na konci webináře budeme zodpovídat a budeme za ně rádi. Stejně tak, pokud byste měli nějaké technické potíže s průběhem webináře, tak nám dejte vědět do chatu nebo třeba na Facebook, a abychom to mohli řešit. Tak to je ode mě pro tuto chvíli všechno. Já nás přepnu do prezentace, začnu s vámi sdílet plochu. Webinář může začít. Dobrý den, ahoj. Pustíme se do toho. Asi dneska, co projdeme, jelikož je tohle první webinář k DataAllu a to použití této aplikace je široké, tak dneska si řekneme, kde se data berou, co je potřeba k zapnutí aplikace a nějaké úplně základní příklady, které se vám můžou hodit pro procvičení práce s touto aplikací. Tak, pro zapnutí aktuálně je to tak, že pro zapnutí v Mercado Store potřebujete mít ověřenou zákazníky a v keychainu propojení z Heuréku a z Google Analytics. Tohle platí ještě dneska, zřejmě od zítřka, protože dneska budeme vydávat snad novou verzi aplikace nebo update, tak od zítřka už nebudete potřebovat nic tady z těch podmínek. Akorát, když nemáte propojení buď s Heuréku nebo s Analytics, v případě nemáte věrné zákazníky, tak vám aplikace tady ta data nenabídne, ale budete moct pracovat s dalšími daty, co tam jsou. Takže kde se data v aplikaci berou a jaká tam vlastně jsou? Přineseme to teďka rovnou do aplikace a budu vysvětlovat jednotlivé sekce. Tak, první jsou data z Heuréky. A tam máme pro jeden den, 7 dní a 30 dní. Jednodenní data se berou ze sortiment reportu a ze statistických XML změření konverzí z Heuréky, které vám poskytujeme. A to z těch jednodenních. Sedmidenní data v DataAllu a 30denní, ta si dopočítáváme my právě z jednodenních dat, proto tam může být drobná nepřesnost v tom, že Heuréka připisuje konverze ke dní pro kliku a ne ke dní konverze. A Heuréka poskytuje statistická XML pro 7 dní a 30 dní, ale ta 30 dní nejsou za těch posledních 30 dní, co máte, ale je tam delší rozestup. Více si najdete ještě tak v dokumentaci, pokud byste chtěli přímo tohle z toho XML používat. Třeba v e-shopu a podobně. Tak. Jsou tady data z Heuréky například jako PNO, které se bere právě ze statistického XML, počet objednávek, potom je tady třeba pozice, která se bere ze sortiment reportu, v jaké kategorii jste, nebo v jaké kategorii je daný produkt a Heuréka URL, jaká je URL adresa detailů produktu na Heuréce, počet e-shopu, minimální, maximální cena. Tak. Všechny ty elementy se zapisují vždycky nebo ke konkrétnímu produktu, takže každý produkt má tady zavřený vlastně svá v podstatě unikátní data, pokud nejsou stejná, že například daný produkt nabízí, nebo dané produkty nabízí více e-shopů, tak ta data budou stejná, ale jinak je to v podstatě unikátní. Je tady i popularita. Data z Google Analytics, ta se berou pro všechny zdroje dohromady, tedy nejen z Heuréky, ale ze všech zdrojů z Heuréky, ze zboží, z organiku a podobně. A návštěvy, ty jsou jasné. A počet objednávek a obrat aktuálně počítáme pro vstupní stránku, což je fajn pro inzerci, která je produktová a ti návštěvníci chodí opravdu na tu stránku a potom ten produkt drtivě většině případů nakoupí.
Není to tak úplně vhodné pro konverze z organiku a podobně, kdy ty návštěvy přichází na stránky, jako je hlavní stránka, kategorie a potom něco nakoupí, protože konverze a tyto údaje se připisují tady těmto stránkám a nedají se napádovat, nebo nejsou napádovatelné na konkrétní produkt. No, toto jsme zvolili proto, protože ne všechny e-shopy při měření konverzí pro Analytics odesílají ID produktům, případně posílají jiné ID, než je ve feedu item ID, a tím pádem je to nespárovatelné k sobě ty hodnoty. Aktuálně zvažujeme, že buď to přidáme jako další volbu, anebo to změníme podle toho, jaké se k nám dostanou taky hlasy od vás, co víc využíváte. Dále jsou tady data, která se vážou na produkt. Ta jsou přímo z Mergáda, kdy Mergado pozná, že byl produkt přidán do feedu, kdy se tam vlastně poprvé objevil. Je to datum. A potom je tam počet dní od toho, kdy se ve feedu poprvé objevil. A to se vám třeba hodí potom při inzerci, když chcete rozlišovat novinky. Je to jeden z příkladů, který si dneska ukážeme. Dále jsou tam data, kdy byl produkt naposledy změněn. To se vám taky může hodit, když se vám třeba například vypadne inzerce nebo se odpádou produkty, tak se kouknete, kdy měl ten produkt naposledy nějakou změnu. Jestli je to třeba na vaší straně, na straně e-shopu, nebo se odehrálo někde něco mezi tím. Oddíl datum. Zde máme den v týdnu, tento element nabývá hodnot 1 až 7, kdy 1 je pondělí, 7 je neděle. Dnešní datum, například pokud máte inzerci, chcete inzerovat k nějakému datu, tak si porovnáte, jestli je menší, větší. Případně spustíte do giftu, máte nastavený už předem nějaký dárek pro Hevrejku, a když se datum shoduje s tím dnešním, tak to začnete zobrazovat na Hevrejce právě, kdy potřebujete. Novinkou je docela počasí z poslední doby, kdy počasí máme je aktuální pro Prahu a pro Bratislavu. Máme tam jak stupně Celsia, například 18 stupňů Celsia, absolutní hodnotu, nebo slovní popis toho počasí, případně kód. Toto najdete, konkrétní hodnoty nebo jaký hodnot můžou ty elementy nabývat, najdete v nápovědě, která je ve storu, z aplikace se na ní, teďka ještě v aplikaci taky nápověda, ale po dnešním updateu už vás odkaz přenese přímo do storu, kde jsou příklady a popis těch jednotlivých elementů. Ať víte, co v nich bývá za hodnoty, a můžete si správně nastavit výběry. Tak, přenesem se zpátky do prezentace. Co je dobré vědět? Když potom vytváříte výběry s těmito elementy, tak mějte zaškrtnuté, že se má vytvářet výběr pro výstup. Elementy jsou primárně skryty, že v klasickém náhledu XML nevidíte na pravé straně, ale když použijete volbu zobrazit náhledy XML včetně skrytých elementů, tak po znovu načtení stránky se vám tam ty elementy objeví. Z aplikace nemusíte používat všechny elementy, ale můžete si vybrat jen ty, které vám vyhovují. To uděláte tak, že si jednotlivé prostě zaškrtnete a dáte uložit. Můžete to v průběhu té inzerce postupně měnit, podle toho, co zjistíte, že vám chybí nebo že vám přebývá. Tady dole vidíte v návodu XML ty zašedlé názvy elementů, to jsou ty skryté. Pokud vás zajímá, jakých hodnot daný element nabývá, tak přímo v aplikaci stačí, když kliknete na ikonku hamburger menu a dostanete se na
stránku, klasickou Mergádu, hodnoty elementu, kde vidíte rozložení. Já jsem klikal na popularitu a tady u tohoto testovacího e-shopu má nejvíc produktů hodnotu 3. Že 7-denní a 30-denní hodnoty jsou suma předchozích dní, to už jsem říkal. Google Analytics jsou na vstupní, data se párují podle vstupní stránky, to už jsme si taky řekli. Tak. A dostáváme se k prvním příkladům použití. Úplně jeden z nejjednodušších příkladů je, jak si vyfiltrovat v Mergádu spárované a nebo nespárované produkty. Potřebujete k tomu mít už v aplikaci zaškrtnutý element Heureka URL. Jenom doplním, že po zapnutí aplikace a vybrání elementů a uložení po tom chvíli může trvat, než se hodnoty ke konkrétním produktům napárujou. Je to také závislé na tom, než se do Mergáda stáhnou statistiky právě třeba z Heureky, pokud máte propojení. Takže pokud by vám to trvalo déle než 24 hodin, tak se ozvěte, jinak je to v podstatě ještě v toleranci. Tak, uděláme si tedy výběr produktů, které nejsou spárovány. S takovými produkty potom dále můžete pracovat, například si je vyexportujete do CSV, kouknete se, co to je za produkty, rozhodnete, vyfiltrujete si podle nějakého parametru a začnete tyto produkty třeba párovat. Tak, bude nás tedy zajímat element Heureka URL 1 a to, že obsahuje vlastně nic, to znamená, že nemá Heureka URL a zaškrtneme výstup ještě, zdůrazním výstup, a že nemá žádný obsah a to znamená, že není na Heurece spárován. Že tento e-shop má pouze 12 nespárovaných produktů. Tento přehled vlastně víte už přímo z administrace Heureky, ale tam s těmi produkty nemůžete rovnou pracovat. Tady byste se podívali, o jaké produkty jde, našli v tom nějaký klíč, například, že jim chybí kategorie text a ten doplnili rovnou. Pracujete pořád v jedné aplikaci, a kterou už znáte. Další z příkladů je málo e-shopů v kartě. Popřeskáčeme ještě. Jo, potom si ukážeme novinky a podezřelé produkty. Tak, pardon. Málo e-shopů v kartě. To zjistíte díky elementu Shops Count 1. A může vás to zajímat z toho důvodu, že tyto produkty například nemůžete bidovat. To, že už je tenhle ten element vůbec nějak naplněný, znamená, že produkt je spárovaný, proto nemusíte dělat výběr, jestli má Heureka URL a zároveň je tam nějaký počet produktů. Tak u produktů, které nelze bidovat, protože tam málo e-shopů v kartě, tak se můžete zaměřit na elementy jako je gift, dárek, do product, můžete přidat povolené bonusy, které najdete v nápovědě, typu prodloužená záruka na motor a tak dále. Můžete doplnit parametr distribuce, případně autorizovaný prodejce, záleží, co z toho pro vás platí. Indikátorem toho, že je v kartě málo e-shopů, může být, nebo toto může značit to, že na Heurece taky existují duplicitní karty, aby byste si tyhle ty produkty mohli projít a zkontrolovat, jestli náhodou nejste v kartě, která má jenom pár produktů a na Heurece je teda karta, která je víc vidět a v ní probíhá ten pravý souboj od zákazníka. Tak, vytvoříme si tedy výběr pro málo e-shopu v kartě. Použijeme ten element Heureka Shops Count, zase máme zatrženo, že se mají brát hodnoty pro výstup. Dáme si, že je menší než 4. Vypadnou nám nějaké produkty. Jenom se třeba zkoušet. A vytvoříme si pro něho
pravidlo s giftem, tedy dárkem, který se zobrazuje přímo na heuréce. Můžeme klasicky ty pravidla přepsat. Element gift. A tady není, tak se budeme muset nejde vytvořit. Vytvořil jsem element gift, který teď budeme potřebovat radši. Budeme mít stránku s pravidly. Může to být například sportovní láhev na vodu dále. A nezvolil jsem výběr. Dále máme pořešení. Koukneme se. Další příklad použití data. Novinky. Novinky můžete využít nejen ve vyhledávačích zboží, kde jim například nastavíte vyšší bidding, aby se začali prodávat. Na začátku určitě na zboží.cz, protože tam můžete nastavit bidding i nespárovaným produktům pro vyhledávání. Na heuréce, až se vám produkty spárou. Bidding můžete nastavit samozřejmě i dříve, ale začne se uplatňovat, až budou produkty spárovány. A můžete toto použít jako příznak pro inzerci v PPCčkách, kdy si ve feedu pošlete právě informace o tom, že produkt je novinka na základě tohohle z toho výběru a potom v inzerátech zobrazujete textovou informaci, kterou si zvolíte právě pro novinku, aby potenciálního zákazníka zaujala, aby se tak odlišili od ostatních inzerátů. Můžete to také využít v grafických reklamách na Facebooku a to si právě ukážeme. Já mám ten výběr vytvořen, novinky. Vytvořil jsem ho z elementu Days in Feed a vzal jsem, že všechno, co je do 14 dnů ve feedu, tak je novinka. Tedy ve feedu je to kratší dobu než 15 dní. Tohle je na vás a vašem sortimentu, co ještě považujete za novinku a co už novinka není. Tak, tady si přejdeme do aplikace Feed Image Editor, kde si ukážeme příklad s novinkou. Dáme vytvořit novou šablonu. Vyberu si produkty, které jsou novinka. Zvolím formát čtvercový, protože budu chtít využívat pro novinky karuzelovou reklamu, kde je to 1:1. Formáty obrázků. Tak do obrázku si přidám informaci, že jde opravdu o novinku. Já už tady mám nachystanou nějakou kolekci obrázků, které můžu použít. Dáme, že třeba produkt je new. Doladíme velikost. Mohli byste přidat i logo e-shopu, to by potom mohlo vypadat to například takhle. Tak. To, jak už si to namyslíte, je jenom na vás. Dáte si novinky. Jenom si přejdete na stránku z náhledy, abyste se koukli, jak to potom vypadá u více produktů, ať máte přehled. Jestli vám to například nezasahuje do velké části toho produktu, pokud ten sortiment máte různorodý a nedělalo by to dobrotu. Pokud zvolíte úplně nahoře všechny šablony, tak si zobrazíte náhledy náhodně všemi šablonami, abyste měli představu o tom, co se ve vaší vlastně inzerci může objevit. Tak. Slidy, které nám tady poskočily, neposlušně.
tohle je v podstatě závěr, kdy si ukážeme ještě, jak najít podezřelé produkty, protože ne vždycky ta inzerce běží dle toho, jak si to představujeme. Tak jedním z takových příkladů můžou být top produkty, kdy na ně hodně bidujete, snažíte se mít spárovány a když na ně hodně bidujete a jsou v nabidovaných pozicích, tak byste chtěli, nebo doufáte, že tam jsou, tak byste chtěli, tak předpokládáte, že tam budou i prokliky. Tak. A pokud tam nejsou, tak je něco podezřelého. Takže použijeme, nebo pokud používáte tady nějaký výběr na to produkty, tak si ho najdete. Jak ten výběr vytvoříte na vás, jestli na základě item ID, URL adres a podobně. Většinou se k tomu používá podmínka, jestli je obsažen ve výčtu. Já tady mám takový umělý výběr, že všechny to, že to produkty jsou ty, které jsou pro dospělé a jsou to L-ka. Tak. A teďka k tomu přidám podmínku, jestli mají tyto produkty prokliky, abych zjistil, které je nemají a tím pádem jsou podezřelé. A pomůžu si tady aplikací, skopiuju to. Ten element hclicks s tím, že mě to zajímá za poslední týden, protože může se stát, že za den ten produkt prostě mít, že ta karta nemá takovou návštěvnost a za den žádný klik mít nemusí, ale je to pořád ještě v pořádku. Takže přidám podtržítko 7 a rovná se buď nic nebo 0. Tak dám vyhledat. A uvidíme. Současný stav je 553 to produktů a výsledek bude chyba, protože jsem sám nezaškrtl, že se to má vybírat z výstupu. Tak to zkusíme znovu. Takže všechny produkty mají aspoň jeden proklik zřejmě a vše je v pořádku. Nemusíme se dát děsit. Další kontrolou může být to, že si zkontrolujete produkty, které mají buď vysokou nebo nízkou útratu a to uděláte pomocí elementu, měl by tady být total cost. A zase můžete využít tržítko 7, kde je to za týden, nebo byste použili 30. Dáte 0 a tyhle produkty už můžou být podezřelé. Ještě navíc v kombinaci právě s tím, že mají být to produkty. Nebo naopak byste si dali, že mají vysokou útratu. Což když víte, že produkt máte například za ně utratíte více než 1000 korun a nemá žádnou konverzi, tak už je potřeba se pověnovat tomu, proč ty konverze nejsou, když ty návštěvy k vám přicházejí. Nevadí, určitě se můžete zeptat ještě na něco v dotazech a můžeme si něco ukázat. Složitější příklady si necháme na jindy, ať už třeba jak si poradit s top produkty kategorií, na Heuréce a vaši inzercí s tím, co máte v sortimentu, nebo jak spojit produkty roku a zase váš sortiment, co se s tím dá udělat a podobně. Pokud máte něco, co byste chtěli příště ukázat, tak určitě pište na nějaké místo s komentáři. Káťa to pozbírá a předá mi to. Případně pište na e-mail jirka@reglando.cz, pokud budete mít nějaký dotaz nebo problém s aplikací, dáme to nějak dohromady. Tak děkuji Jirkovi, že nás webinářem provedl.
Já děkuji za pozornost. A jinak za týden se potkáme na druhém díle webináře, který se bude znovu týkat Data Owlu a budou tam složitější případy, které navážou na ty dnešní. Pokud byste chtěli něco konkrétního o Data Owlu vědět a třeba jste nestihli dnešní webinář a budete si ho pouštět ze záznamu, tak otázky určitě můžete psát do Facebooku nebo právě do mailu, který uváděl Jirka. Takže možnosti, jak zjistit přímo to, co potřebujete, tady jsou a my vám to příští týden ve webináři ukážeme naživo přímo i s proklikáváním. Já budu rád, pokud se s nějakým využitím pochlubíte například na fórum Vergáda, ale můžete inspirovat své kolegy. Ty otázky se můžou týkat nejen Data Owlu, ale i dalších aplikací nebo dalších webinářů, které byste rádi tady od pana Mergáda si vyslechli nebo se podívali, takže určitě budeme rádi za podněty, kterou aplikaci nebo kterou část Mergáda byste chtěli vidět v přímém přenosu a mít možnost se zeptat, takže ty nám taky pište tady tyhle ty náměty. Pokud jste neviděli výběry, které jsem tvořil a zajímali by vás, nebo se chcete dozvědět víc, tak určitě pod videem už jsou teďka odkazy na blog pana Mergáda, kde jsou aspoň 3 články o Data Owlu a jsou tam i příklady uvedeny, tak si je můžete vyzkoušet. Pokud vám něco nebude jasné, tak napište. Tak máme tady jeden dotaz z Hangoutu. Za jak dlouho se změny v obrázcích, které si v šabloně připravím, projeví? To se asi vztahuje k tomu příkladu s Feed Image Editorem, předpokládám. Je to tak? Po přegenerování feedu, kdy se aplikují pravidla, tak už by to mělo být v pohodě. Takže to vlastně můžeme urychlit ano, přegenerováním a jinak v okamžiku, kdy. Přegenerování v Mergádu a pokud to chcete ještě o něco víc urychlit, tak stažením přímo v produktovém katalogu na Facebooku si kliknout Fetch Now pro stažení, jinak to Facebook zase stáhne pravděpodobně až podle nastaveného kalendáře nebo časovače, jak to máte. Díky. Jenom upozorním, že tam je drobná prodleva i po tom, co si to stáhne, tak když už produkty vidíte v produktovém katalogu, tak v reklamách se můžou ještě stále objevovat ty staré obrázky. Super, díky. A děkujeme i za otázku. Věřím, že se třeba osmělí i další, kteří nás sledují živě. Od nás je to pro tuto chvíli vše. A děkujeme vám za pozornost a budeme se těšit u dalšího webináře. Naschledanou. Naschledanou, hezký čtvrtek.